Víš, fakt to. To už 40, kdyby jsi fakt jel, tak dej brzdu, jo, tati. Jak se bojí ta duha, jak to stříká doma. Pomalu, pomalu, už jdeš moc. Brzdu. Dobrý. Zmáknem to, ty vole. Ty král, jsem to narazil. Narazil prsovou posedačku. Petrošík? Dobrý. Jo. Co říkal? Jste celý? Ne, já nevím, jestli to říkal nám. Asi ne. Ještě se tři. A už nic. A už věc. Máme čistý, jo, čistý.